pány přežít. Protože je to rozdeň. To je fakt jako, že na vás, přežít. No to není sranda teďka. To není sranda, to není sranda. My s kapelou máme plány přežít. Tak vy se nemusíte bát do přežití, ne? My jdeme v takovém zápřahu, že naše největší krédo a největší přání je to ustát. Vy máte hodně fanoušků. No ale, a hrajeme tolik a tak dále. Jako, že jste staří. Ne staří. Je to hodně, je to moc. Dobře, já jsem nové CDčko. Jistáme, to maličko, ale jistá. Jo, a bude to fajné? Jsme přišel ještě jednou. Ty vole. Ne, počkej, bude to fajné, máte hodně super tisíček, musíte vyřazovat a tak. Mám pár nápadů, ale nespěcháme nikam. Nespěcháme nikam, těšíme se na novou desku, ale nemáme kam spěchat. Doba je zlá, desky se neprodávají, všeobecně všechno vypadlo. Krize, no. A my si to počkáme, až to bude dobrý, tak to vydáme. A plány byly na jaro, takže se to ale ne? Asi, nevíme, možná to bude na jaro, ale my neplánujeme nic. Dobře. Budete spontánní? Buď to bude, nebo to nebude. Vždycky to bylo spontánní. Vždycky. Yeah. Nikdy nic neplánovalo. A přes na noci plné hvězd by mohl, co? Vždycky to bylo, ale já doufám, že nebude. Proč? Nebude jak na Vánoce. Nám totiž žádná deska nevyšla na Vánoce. Žádná. Takže doufám, že to vyjde. Takže vy budete schválně zpomalení, aby to bylo až na Vánoce. Schválně, já to tak přirozeně cítím. My jezdíme, hodně koncertů, my nemáme čas vůbec zkoušet. Ani není čas. My se musíme věnovat práci ve studiu v klidu a my nemáme čas. My jsme hodně na cestách, tak jezdíme, takže to je těžký. Těžké. To prozradí na hospodovou hvězd příští rok, máte něco? Nemůžu prozrazovat, protože je to ve fázi jednání. Chtěli bychom kapely ve stylu Six Feet Under, Mr. Big, Propane, nebo Technotic Front, ale uvidíme, jak to dopadne. To ve fázi jednání, takže nemůžu prozrazovat. Nechci někomu něco slibovat, protože je to těžké. Zaskat peněz, zaskat komunikace s těma kapelama, není to jednoduché. Takže v klidu, ale aby to stálo za to, no? Aby to stálo za to. Celý jo, celý jo. Dobrý. Do na rok 2011. Nic, potřebuji přežít rok 2010, pak se uvidí.